Ahoj, já jsem Xero, vítám vás opět u další recenze. Dneska se podíváme na stroj EV201 v závorce A45. Na tento stroj již na mém kanále máme stream, který jsem říkal, že je v podstatě náhrada za recenzi. Hodinu jsem tento stroj hrál, říkal jsem tam moje názory na tento stroj. Nicméně já s tím streamem z nějakého důvodu nejsem spokojený a hlavně pro některý lidi může být fakt dlouhej ta hodina. Proto já se vám pokusím do těch 20 minut, což je tak nějak průměrná délka jedné recenze, se vám pokusím o tomto stroji říct něco ještě jednou a ukázat vám nějaký naživo komentovaný replay, protože nemám žádné do zálohy a na tom streamu se mi s tím strojem extrémně nedařilo. To znamená, co se týče gameplaye, tak to pro vás bylo nemělo vůbec žádný přínos. Tak, nejdřív začneme tím, kde tento stroj získáme. Tak, v prémiovém obchodě a v nabídkách. Máme tady dva balíčky, jeden za 10 a druhý za 11 000 goldů. Balíček za 10 000 goldů vám dá v podstatě jenom tento stroj a stání v garáži. Když si připlatíte tu tisícovečku, tak dostanete ještě plně odemčený vybavení, což vám ušetří 2,5 milionu. Takže pokud máte dost goldu a nemáte dost kreditu, kupte si ten dražší balíček. Já jsem kupal ten levnější, protože o kredity nemám opravdu nouzi. No a když si ten stroj koupíte, objeví se vám v garáži něco, co nápadně připomíná Cairn Narvona nebo Centuriona. Nicméně je to na 7. týru, má to dílo z Black Prince. Většina z vás asi ví, že Black Prince má brutálně rychlou střelby, že ho pár patchů zpátky buffly a má velmi, velmi dobrou rychlou střelby. Tento stroj má taky velmi dobrou rychlou střelby. V podstatě nabíjí jenom o 0,1 sekundy déle, to znamená 3,3 sekundy, Black Prince nabíjí 3,2. A v podstatě to dělo je jediný, v podstatě je proč tenhle stroj kupovat. Dopředu vám řeknu, ten stroj se za tu cenu 10 000 goldů nevyplatí. Ten stroj nemá vůbec nic, kromě toho děla. Na tom streamu, který sloužil jako recenze na tento stroj, jsem s Petrem Masarykem šel do výcvikovky, on vzal tenhle stroj, já jsem vzal Bromwella a s goldama jsem tenhle stroj probil kam si zamanete, do kopule, na vrchní plát, do sidescrapu, do mantletu sem takhle, kam ukazuju myší, nalevo o to děl do mantletu. Takže ten stroj nemá vůbec nic, ten stroj nemá pancíř, nemá pohyblivost, nemá ani dobrou depresi, má jenom 8 stupňů, což je docela poznat. A fakt jediný, co tento stroj má, tak je zajímavý kamo, o kterém vám pak něco řeknu, a jeho dělo. Tím dělem taky začneme. Je to klasická 17-librovka Gun Mark 7, 1875 run za minutu, 3,3 reload, 171 penetrace na APčku, 239 na goldu, 200 na hečku, slabý hečka, nestřílet. 160 alfa na APčkách, 135 pak na štípavých, 200 na Hčkách, malá alfa, nestřílet. To dělo je ale takový to klasický britský, takže má ty velmi dobrý rozptyl 0,277, což je super hodnota. Dělo trefuje, bez problému. Čas zaměření je 3,1, taky není problém, ale co jsem si všiml a vyplývá to tak i ze skrytých statistik tohoto děla, který nejdou na jako nevíte nikde ve hře, je, že tento stroj má mnohem horší rozstyl děla při pohybu, při jízdě, při otáčení věží a při otáčení podvozkem než Black Prince. Vy, co jste hráli Black Prince, tak pravděpodobně víte, že i když se otáčíte s tím strojem, hrajete si na vrtulník, tak to děle furt zaměřen. Tady to bohužel tak nefunguje, musíte doměřovat po každém pohybu. A což je trošku nevýhoda. A to dělá overall fakt jako slušný. Máte 1450 HPček, jelikož nemáte žádný pancíř, tak podle mě nemá ani smysl ho nějak zlepšovat, takže jsem zvolil tady vybavení na HPčka. Pancíř korby. 76 ze předu, 50 z boku, 38 ze zadu. Zadek, magnet na Hčka, 7. týr a výš Hčka ze zadu, jsou takřka automatická penetrace. 76 ze předu, jediný, co vám to zařídí, je automatická penetrace všech šestek na vrchní i spodní plát. 50 na boku vám
zajistí do jistý míry sidescrap, ale je to fakt slabý, takže musíte opravdu hodně úhlovat, abyste vůbec něco odrazili. Jakýkoliv malinký přiuhlování rovná se penetrace. Takže na to dát pozor. Tento stroj rovněž taky, jelikož má munici schovanou takhle vepředu, tam druhá do té oblasti, kam ukazuju myší, tak tam má schovanou munici. Takže rána přes pás rovná se poškozená munice. Už několikrát jsem myslel, že jsem vybouchl, takže na to dát určitě pozor. Ta věž, ta je na tom kapánek líp, 102,50 depředu a potom 88 z boku a ze zadu věže. Těch 152 je ovšem pouze tady na mantletu, a jinak stroj jde probít do věže do kopule, semka do této vrchní části, přímo do mantletu, vedle mantletu, pod mantlet. Ten stroj nemá pancíř, jediný místo, co má tak nějak trochu tendenci cignout, tak je dobře. Mantlet a vrchní plát, teda mantlet při nízkém panerolu, vrchní tady ta část, ne plát, ale tady ta vrchní část věže, když se to nějak blbě sklouzne. Například, když využíváte 8 stupňů deprese, tak tady ten vršek neprobijete. Ovšem, pokud stojíte proti tomu stroji na kolmo, tak ano. A pak tadyhle ten kulomet v tom mantletu. Tak, stroj disponuje 8 stupňů deprese, což tento stroj vybízí k hraní na Haldown. Doporučuji hrát na Haldown, nejde s tím hrát v podstatě nějak jinak. Ale dopředu vám říkám, nekupujte si tento stroj kvůli pancíři a nehrajte ho na pancíři, je to velká chyba. Tak, to by bylo, tak, maximální rychlost 31. Není to moc, ale Black Prince jezdí 20 a furt musíte brát v potaz, že máte druhý nejlepší DPMko na týru. První jak Black Prince, pak hned tohleto. Máte 3200 DPMko, což je brutální. Jste schopný si rozebrat jakoukoliv sedmičku 1v1, většinu osmiček 1v1. Tak, protože máte velmi, velmi pěkné HPčka. A já si myslím, že ta maximální rychlost je docela obstojná. 33 stupňů rychlost otáčení podvozku, 40 stupňů otáčení věže, nic si vás neutočí, věž máte opravdu svižnou, i když na vás naletí třeba ručko, špic, dragon nebo cokoliv, nebudete mít problém ho stíhat, neutočí si vás bez toho, aniž by od vás chytával zpětnou palbu. Tak, to by bylo asi všechno k tomuto stroji, ještě možná se tady koukneme na výkon, hmotnost 55 tun, 850 koní, takže nějakých 15 koní na tunu, 14-15 koní na tunu, něco takového bych to viděl. Je to jako jo, stačí to, na tu maximálku se dostanete, kdyby ten stroj měl maximálku třeba 45, taky se na to dostanete, tam maximálka je fakt jako jenom omezovač, aby ten stroj nebyl jako nějak moc rychlej, jinak ten motor má na to být pohyblivější. Tak, co se vybavení týče, nabiják, abych rychleji nabíjel, to je pochopitelný, pak vylepšený moduly, to tady mám proto, jak už tento stroj dostává amorek, tak aby mi ta badness municí díl vydržela. Nebo aby nedostávala damage tak moc. Samozřejmě není ani vůbec špatný sem dát ten obranný systém, protože to redukuje šanci amoreku, to znamená výbuchu. Ale jelikož tady jezdím kombinaci plus 10% odolnosti k palivovce tady a pak dalších plus 10% v zásobách ochranou sadou, tak už mám plus 20% a myslím si, že to stačí. A od té doby, co jsem to takhle vozil, tak jsem nebuchl ani jednou. A i ty amoreky se docela eliminovaly. Stroj má 240 základní dohled, což je docela málo na sedmičkou heavenu. Je to takovej lehčí podprůměr a 271 metrů dohled, pak s oběma žrádlama, s optikou, proto to tady taky mám. Pak akcelerátor motoru, abych rychleji se pohyboval. O lepších HPčkách jsem se již bavil. Pak tu mám vylepšený pohon děla, abych malinko rychleji zaměřoval. Nicméně už tady nemám stabík, ale mám tady vyvážený dělo, abych byl přesnej. Nebo ne, abych byl přesnej, abych byl mnohem přesnější a měl fakt hodně přesný dělo. Nástroje, abych rychleji opravoval, klasika. A prvotřídní doplňky, aby mi o 4 sekundy déle trval adrenalin. A jelikož s adrenalinem nabíjete 2,5 sekundy, tak vám to dá opravdu několik rán navíc. Ten další adrenalin, takže rozhodně se to vyplatí. Zásoby, oběž drádla, hlavní kvůli tomu poškození za minutu a tu ochranou sadu, jak jsem se o tom už bavil. Stroj disponuje 74 kousky munice, vozím 50 standardních, 21 štípavých a 3 Hčka. Protože přesně když potkáte špice a každý 33 sekundy mu přijde ten za 220, tak ho to nepotěší. No a spotřebáky, mám tady oboje opravy, mám tady adrenalin,
klasika. Ještě k té kamufláži. Máte tady speciální kamufláž. Válečné barvy pro EV201 A45. Není to legendární kamufláž, to znamená, že vám to nemění tady náhled tady dole v té liště tanků, což je trochu škoda. Taky vám to nemění název v bitvě. A tuto kamufláž si nemůžete koupit normálně, jako třeba tu je u ISU 130, tam máte jakoby kamufláž tady speciální. AMX M449, to je ta hvina, na kterou již byla recenze, tam máte tu Liberté, ale tuto kamufláž si můžete koupit pouze tak, že na vás vyskočí taková ta jednorázová nabídka, že si můžete koupit, jak jste si mohli třeba koupit léva, tak na vás vyskočí nabídka za 100 korun, že si můžete koupit tu kamufláž. Mně se ta kamufláž brutálně líbila, takže jsem si to za tu stovku koupil, někdo si může ťukat na hlavu, ale je to jenom stovka a ten tank bude prostě vypadat hezky a je to něco unikátního, takže já jsem neměl vůbec problém investovat. Tak, jakož nemám žádný replay dopředu natočen s tímto strojem, tak si zahrajeme dvě bitvy naživo. Zapneme boostery na frička, protože máme násobek, zapneme malý kredit boostery, ať něco vyděláme. Hrrr, do bitvy. A doufám, že potkáme sedmičky, abych vám ukázal, jak má tenhle stroj brutální EPMku. Já jsem to bohužel zakřikl. Protože hnedka jsme dostali tady osmičky. A v každém týmu fail platoona. Lidi, proč hrajete ty sedmičky s těma šestkama v chatě? Co pak má udělat 12 tu naproti třeba jako VZ-u 111 nebo Defenderovi nebo něco jako ví. Tak. Rád bych byl, aby můj tým jel doprava, protože to je asi jediná hratelná pozice na této mapě, můžu tam využívat Haldown. Tak. Pardon, já se spletl. Sice to je malý mistake, ale tento stroj nabíjí 3,2 a ne 3,3. A to teda znamená, že Black Prince nabíjí 3,1. Což je dobrý. Hodně dobrý. Tak, tady vidět docela slabá pohyblivost tohoto stroje. Vidíte, že ta 12 tu na mě spotla. Ten stroj fakt nemá takřka žádný kamo bonus. Teďka bych se nedělal, kdyby mi přilítly tam nějaký rány. Samozřejmě se to stalo hnedka. Sorry, brácho. Tak, 8 stupňů deprese, nevím proč tomuto stroji nedali 10 stupňů, ono by to už nic moc nezměnilo. Ale špic. Tahle rána neměla šanci na úspěch. Už tahle ta už bude. Ne, tak ne, tak já jsem stichl už radši. Tohle to ale není tankem, to je rukama, pánové a dámy. Za to nemůže tank, za to můžou kserou křivý ruce. A vidíte, že ta 12 tůlka docela zaplakala, no, že on má mezi ránama 2,5 sekundy a já 3,2 nabijím, takže já mám takovej trošku pomalejší zásobník, ale mám ho nekonečný v podstatě, nebo nekonečný. Mám pomalejší zásobník na 74 rány, no. Bohužel tady jsem dostal hroznou bídu. Dalo mi tam sučko, derpový sučko mi dalo héčko. Centiák tady na mě najel z boku. Já jsem tento stroj do dneška nepochopil, nejsem schopný s tím vůbec nic zahrát. Jsem schopný s tím zahrát jenom něco v šestkách, ale tohle bylo taky dost způsobený týmem, že jsem tady neměl vůbec žádný support. A naši si tady radši jeli, třeba ta 44-2 si radši jela tady do města, místo toho, aby nás tady supportla, což je docela bez komentáře, no. Tady Defender dorazil docela s křížkem po funuse. No. Ta 3-4-2, to vypadá jako, kdo to je Čech? Viktor, no. Bohužel herní skill zapomněl někde. Kde? Na chodníku, když šel domů natěšený hrát tanky. Tohle nechápu, proč to udělal, klučino. Derpový sučko střílí jenom héčka, což nevím proč. I do mě střílel héčka. O, Tiger P tady jenom. Poslední šance o záchranu této bitvy. Je šance. Já jsem chtěl říct, že jsou již nulové, ale ta 34-2 má ještě HPčka. A kdybych to hrál jenom malinko líp,
tak by byl schopný s tou bitvou něco udělat. Bohužel tím, jak hrál jak bot celou bitvu, tak s tím nic moc neudělal. No, dej mu ránu. Tak. Teďka. Go. On to ještě může vyhrát. On to ještě může vyhrát za předpokladu, že probije a zabije tu 110 a pak špice jenom formalitka. Já mám strach, že to nebude... To je pan Vic Victor schopnej. Špic ho zapálí, on nemá hasičák. On nemá prostě hasičák. Ach jo. Proč teďka zajíždí? Jo, on nabíjí, až nabije, tak se musí rozjet a zabít ho. Nice. Tak to nakonec vyhrál. Tak Vic Victor, ačkoliv celou bitvu dělal úplný prd, tak nakonec jako docela... Jako tu bitvu nám vyhrál, jako tady. To nebudeme vůbec polemizovat. No, a není to ani tak jako strašně špatný hráč, jenom má rád nižší týry. No, ale má rád hodně nižší týry. Desítky mu úplně nesedějí, ale tak dáme mu toho efektivního hráče, protože nám vyhrál bitvu. No a zkusíme tady teda ještě jednu s touto mašinou. Tak, teďka by to chtělo šestky. Bohužel vám to hodilo zase osmičky. A podle mě trošku lepší mapu, minimálně mapu s trošku lepšíma pozicema. Například tady tím balkonkem hned přímo přede mnou. Takže tam to půjde nějak vymyslet. Mid and left, to zní jako plán. Tak na mid. Ještě klikneme tu levou. Tak. No, chtělo by to nějaký spoty a chtělo by to, aby ta AT7 crossovala. Mám z těch báze doleva, abych si ho mohl nastřílet. Taká mu ta britská vlajka na tom tanku vypadá fakt dobře. Je to hodně podobný desítkovým Chieftainovi, který má taky legendární, nebo ne taky, tohle není legendární kamufláž, to je vzácná, ale Chieftain má legendární kamufláž, kde máte taky britskou tanku. Britskou tanku na vlajku, britskou vlajku na tanku. To je pravděpodobně stejný koncept. No ale easter egg, tam je dýně. Halloweenská. No, metka mají nahoře. Já to budu muset otočit. Protože oni jedou vrchem. No, ten dragon bohužel ujel pozdě, dostal za to hrozně moc nastříleno. A špatný tohle. Tak, 44. Tady jede. 32 dole jede. Super Pershing tamhle píkne. Že píkne jenom věží, to hraje dobře. A já mám slušnou penetraci, že bych to super pershinga mohl probit. By the way, ta 44 mi dala maximální roll. 350, to je příjemný. Vystřelil. Tohle není dobrá pozice s tímhle strojem. Vy s tímhle strojem se nemůžete přestřelovat ránu za ránu. Vy máte DPMko, vy prostě potřebujete konstantně střílet. Si potřebujete odchytnout nějaký stroj, prostě každý 33 sekundy do něj prostě plátnout ránu. Třeba teďka bude případ té 32. Takže já si dám adrenalin, nabím 2.7, dostanu se tak, aby na mě ten super pershing nemohl. Zmasakruju tady tu T32. Tohle je přesně ta ideální pozice, o který jsem mluvil. Jo, no to je špatný. 44, no je ta 44. Já ji zabiju. Asi na stěnu zacula před tím super pershingem. Stihnu. T34. A chce, aby... Ta 34 už otáčí na mě, to je špatné, já už tady neujedu. Ten super pershing mě tam má v kleštích. Jo, on mě tady viděl, moje chyba. No. Šáde. Hmm.
Kluci by to ještě mohli vyhrát, protože náš Emil si řekl, že to kepne a... Jestli se jejich tým nějak nerozhodne jít okamžitě dekepovat, tak by to ještě bylo vyhratelné. Tak, Dragon tady páře tu 13. Jak Panther je v topu, to znamená, má velmi pěknou alfu. J6 by mohla zabít tu 34. Myř mu na vanu. Nice. Dobrý. Tak tohle to už je vin, tohle to už je vin. Ten Emil, ne Emile, zajeď! Proč ten Emil nezajel? Pane, dobrý. Tak vin, easy. On to zakepoval. Ta AT7 to dekepla na poslední chvíli, bylo tam 98% kepu. Wow. Tak tohleto, ale je to výhra, ta 44 má ještě HPčka. 44 zabije AT7. J6 má HPčka, takže toho super Pershinga spolu snad nějak udolají. Tak. Teďka se na něj jenom musí všichni rozjet super Pershing ještě cinku tu 44, takže tohle to by mělo být vyhratelný. Doufám teda. Doufám. Inu. O, ta J6 teďka zezadu hezky už. Fragne to super péro a je to tam. Takže dvě výhry, bohužel v obou bitvách jsem nastřelil úplný prd, protože já s tím dostrem prostě neumím hrát. A je to taky daný hodně tím, že v osmičkách tento stroj je to podobný, pokud jste viděli na tohle prostě málo. Jestli jste viděli recenzi na Kampfpanzer 70, tak tam jsem říkal, že ten stroj prostě jednoduše slouží na šikanování osmiček. Tohle slouží na šikanování šestek a sedmiček. A proti osmičkám jste takový dost slabší, ale... Stroj je to zajímavý, prémiová varianta Black Prince. Díky tomu DPMku je docela zábavný. A já investice nelituju. Nicméně za těch 10 000 goldů, potažmo ještě, nedej bože 11, bych ho nedoporučil. Každopádně, to by bylo všechno z tohohle videa, ať to zase není tak dlouhý, budem na takových 24 minutách, až tohle skončí. Takže já už vám jenom poděkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám líbilo, tak vás poprosím o palec nahoru. Taky nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Taky můžete kliknout na tlačítko, na malý tlačítko zvonku vedle subscribe buttonu, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video, nebo zapnu stream. Tak jo, to už je ode mě všechno dneska. Já jsem Ksero, moc vám děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.